Ahoj všichni, já jsem Mit a dneska vás naučím extrémně zabavný a ve správných situacích i silný trik, díky kterému budete skákat, jako byste měli místo nohou péra. Pružiny. Naučil jsem se ho od Face Martoze, což je v tuto chvíli asi jediný Fortnite creator, co pravidelně sleduji. Mám ho fakt rád a vzhledem k tomu, že veřejně v komentářích prozradil, jak jeho speciální skok udělat, rozhodl jsem se, že se ho naučím i já, abych tenhle zábavný skill mohl předat i vám, mým divákům. Shoutout Martozovi, odkaz na jeho kanál máte v popisku a na náš tričík budete potřebovat jedno speciální nastavení, a to Mental Activation Hold Jump. Dále už je to jednoduché, až na to, že ne. Aby se vám ultimátní jump povedl, musíte se postavit pod podlahu, držet edit, skočit a ve chvíli, kdyby vaše postava už narazila hlavou do té podlahy, pustíte edit, ale pořád držíte skok, OK? Takže chytnete si edit, skočíte a držíte skok a pokud to správně načasujete, postava vyletí super rychlostí do vzduchu a tím překvapíte nepřátele. Jdeme si to vyzkoušet do hry. Na dnešní natáčení se fakt těším. Dost dlouho jsem čekal, než vám o tomhle triku povím, takže mám teďka radost, že vám ho konečně můžu ukázat. A máme dneska, přátelé, na hlídání Kita. Já jsem ve špatným baráku, co asi? Yes, sir. Sakra. Co tady děláš? Raději zmiš! Opravdu, kámo, já jsem tady ten, co má bouchačku. What are you doing, mate? On vyhrál. Zatanči si, jo, pust to ven, ukaž nám svou radost. Hlídání Kita druhý pokus, doufám, že ještě nechcípl. Jo, tady je ta chaloupka. Přeci jen se mi našel. Nejprve si o tebe, mladý pane, který vrní, koupím shotgunu, potom si tě najmu. Yes. Já zdrhám. Hej, kam jdeš? Teďka jsi mým otrokem. Pojď sem. No, hodný kit. Teďka vyběhni na střechu. Ukážeš to? Prostě rozbije celý barák, aby ta střecha spadla dolů. OK, na střechu neumí vylíst. Pořád. Teďka máš možnost mě následovat. Hoděj si, co chceš. Prostě budeš tady pobíhat. Dobře. Pobíhání a rozbíjení zdí ve vlastním baráku je úplně v pohodě. Kite? Kite, haló? Hey, disconnected. Co je takovej troll? Kite, čekej. Rozkaz, rozkaz. No? Hodný. Když mu nedovolím dělat si, co chce, tak docela dobře poslouchá. Čekej, pořád čekej. Můžeš ke mně. Kite, potřebuji mezi helpu s tím vlkem, prosím. Kite, dej mu. Nesrně. A jo, dobrý laser. O, má i leverku. Wow, Kite. Tak to byla neskutečná práce, chlapáku. Tyhle NPCčka jsou možná silnější, než jsem si myslel. Já se tě lektiv, já nejsem zvyklý slyšet něčí kroky. Tady Solar Mid. Kite, vzal bych tě sebou autem, ale ty neumíš jezdit. Budeš se muset za mnou teleportovat, je milý to, pane. A tady stoprocentně potkáme nějaké hráče, na kterých budeme moct vyzkoušet náš tričík. Yes. Nejlepší auto do kopců. Vyjedete s ním doslova každý kopec a bude vás to stát jenom celou nádrž. GG, Borče. Kyťoury, co bys řekl tomu, kdybychom navštívili toho týpka na high groundu? Špatný nápad nebo ultra špatný nápad? Aha, tady je hráč. Třeba se mi proti němu podaří udělat náš trik. Trik jsem udělal, ale nebylo mi to k ničemu. Protože týpeček nebyl venku. Kyte, kámo, teďka jsem kvůli tobě přerušil shield. Mě tak strašně lekáš. Kupušuje toho týpka na kopci. Jsi dobrý parťák, Kyte, ale strašně mi lekáš. Jo, jdeme tam, brášku. Třeba to bude dobrý soupeř na to, abychom proti němu použili náš trik. Ale je moc vysoko ještě. Jo, hele, já si myslím, že proti němu nám to vyjde. Sledujte. Byl moc vysoko. Nevadí, zkusíme znova. Tatra, ceně, kdo to podkopal? Kde jsi tady vzal? Co to sakra je? Tady jsem to proti tomu Gokuovi použil podle mě dobře, hele, sledujte. Je, tak jsem krásně vyskočil, ještě kousíček a tady by dostal jak nic, jo. Ale chybělo mi půl metra, abych mohl vystřelit. Nevadí, jdeme na to znovu a líp. Okej, lidi, nemůžeme si dovolit hlídat Kita, protože ten je úplně na boku mapy a nikdo tam s náma nepadá. Abychom vyzkoušeli náš trik, potřebujeme mít někam, kde budou lidi. Takže si najmeme Kita z Lidlu. Kryptika. Ano, to je náš Kit teďka. Hej. Jseš neposlušný NPC. Nikdy nebudeš tak dobrý jako Kit. Okej, první hit jsem mu dal, tak jdeme to zkusit. Nepovedlo se, nevadí? Znovu se nepovedlo. Učím se, lidičky, ještě se to všechno učím. Tam jde kryptik. Look at this dude. Proč kroučuješ pospátku, to je ta nejhorší věc, co jsem kdy v životě viděl. Mohl by si prosím přestat vyhexovat ty moje stavby? Není to úplně cool, nepomáhá to. Yes. Ani to auto nero... Kam on rozbije to auto? On nás tady odpálí, on nás chce zabít. Ten mě jednou zabije, ten multipek. Dobrý. Aha, zdrhá. Dobře, kliky, dobře si nabejtil.
Cryptic zabil Arianu Grande! Nejlepší NPCčko ze všech! Velice nečekaná záležitost. Přátelé, nedaří se mi udělat náš trik, který potřebujeme. O, ale máme mytické SMGčko. Jsem ani nevěděl, že je ve hře. Tu hru jsem sice vyhrál, ale trik se mi nepodařilo použít. Jdeme dál. Dal jsem si arénku, aby mi hráči tolik neutíkali, protože už mám za sebou odehraných dost her. Dal jsem pár velmi slušných šancí. Od se dostaneš nouskoup. O, kde jsi tady za Méďo? Já si tady v klidu odstřeluju a najednou z ničeho nic Méďa, ahoj. Sakra záda. Okej. Okay. Kakashi sensei, a já nemám žádný náboje. Musím se dostat k téhle boudě, třeba tam budou náboje. Když se dostanu k té boudě, mám šanci. Hop, jep, máme šanci. Kakashi, měl jsi mě zabít, dokud to šlo. Teď to máš spočítaný, bratře. Nezískal jsem svou pomstu, po které jsem tolik toužil, ale za to máme tady krásnou fialovou prime shotgunu. Tak jo, na tohle typě to půjde použít. Jaaa, zase tohle, third party furt. Není to už vůbec chill ty arény na 500 bodech. Tak jo, to je ono, pojď mi, teď to vyjde. Rick se povedl, ale borec nebyl venku, škoda. To jsi nečekal, co? Že na tebe skočím z vrchu. Já jsem totiž ultra jumper. Ani nevím popravdě, kde je. Tak budu otravný někde jinde, no. Už kopeš, výborně. Moj. Moc stromů, musíme ten fight trošičku posunout. Oh yeah, baby! Zabil jsem ho s naším trikem, přátelé. Přebíj to, kámo. No tak, netrol mě. Netrol mě s nepřebitýma zbraněma. Oh. Co tady děláš, bráško? Když zóna tady jde mimo. Tak co, proč jsi tady? Jo, chápu, ty jsi blázen. Respektuju. O ne, do zóny. A hele, exotické spleše z čestky. No to je nice. To se mi líbí teda. No skup. Pojď dolů. Pacholku. Tak má dobrý pingoš, nemůžu mu to přebrat. Ale nemá životy. Myslím si, že jeho zabijeme naším trikem. Kam jsi zmizel? Okej, teďka mě náš trik dostává spíš do průseru, no. Fotbalistka dead nakonec neudržela všechny moje pokusy o převzetí stavby, ale máme šanci tričík použít ještě na jednoho hráče, tak doufám, že to klapne. To mi nesnipne, že jo, protože on ví, kde jsem já a já nevím, kde on. Už není úplně 100% cool. Come out, wherever you are. Tady jsi. Sakra, dostal jsem se do průseru. Dostal jsem se zase do průseru kvůli našemu tričíku. Ne. Ach jo. Zatracený spamer. Tohle střelce jsem nemohl zabít naším trikem. Kdyby mě uspamoval vždycky. Náš trik je dobrý. 100% se ho vyplatí naučit, ale pokud jsem se z dnešního hraní něco dozvěděl, tak je to to, že se ho nemůžete snažit dělat pořád, v každé situaci. Tím se akorát dostanete do problému, takže doporučuji se ho naučit, zkoušet si ho v různých situacích a potom ho používat hlavně tehdy, když je soupeř nad váma a nespamuje vás. Dejte mi vědět, jak vám to jde a já mizím. Čauko!